War Cry s Matlákem. Právě jste narazili na video, ve kterém uvidíte, jak se hraje War Cry. Pojďte si ho teď s Matlákem v poklidu zahrát. Než mě volali další povinnosti, připravil jsem pro vás celé dvě kola téhle úžasné bitvy. Zdár, viď? Tady je Matlák. Připravil jsem pro vás krátký video, doufám, že bude krátký teda. Bude to ukázkový video o tom, jak se hraje War Cry. Já už jsem nám na všechny možné komunity nahrál připravený bandy. Nahrál jsem nám tam překlady základních schopností, dovedností a podobně. Ale říkal jsem si, že poslední pěkný video o War Cry natočil v češtině Dorák a bylo to o katakombách. Myslím si, že by to stálo trošku za oživení. Tak jsem pro nás připravil jednoduchý bitevní stůl, na kterém si ukážeme vlastně všechno, co jde s tady tím krásným systémem z Krajmyšovky dělat. Připravil jsem proti sobě Warbandů Dětí chaosu a připravil jsem klasický dwarfy. Takže potkají se dva nesměřitelné tábory a doufám, že to bude zajímavý. Nečekejte žádný velký strategie, budu hrát sám proti sobě a budu se snažit všechny kroky popsat, jak nejlíp to půjde a budu se snažit o co nejsrozumitelnější formu. Takže jdeme na to. Co všechno k té hře potřebujeme? Nenutně potřebujete karty bojovníků, potřebujete samotnou warbandu. Nicméně dneska už je ta cesta snazší. Dřív jsme trošku naráželi na problém, že když jste chtěli karty, tak za chviličku vlastně s nadcházející sezónou ty karty měly jiný statistiky nebo i v průběhu se něco změnilo. Dneska už na to jde velmi snadno reagovat a navíc můžete mít na kartách vlastně fotky vlastních modelů. Já už jsem tu vlastně stránku, vlastně online aplikaci na programované stránky, který vyrábějí ty karty, sdílel. To znamená, každý si ze svých modelů podle návodu může vyrobit ty konkrétní svoje karty k té warbandě. K tomu samozřejmě potřebujete statistiky. Ty jsou dneska už dostupný vlastně online a Warhammer komunita je zveřejnila. To znamená, stačí si tam najít svoji preferovanou frakci, najít si statistiky, podívat se na ty jednotlivý bojovníky a složit si warbandu. Warbanda se skládá na 1000 bodů. Pozor, není to jako v klasických, řekněme, hrách typu Warhammer 40 000 nebo Age of Sigmar nebo stará fantaska, kde vlastně celý regiment stál určité body. Tady stojí opravdu jeden bojovník ty svoje konkrétní body. To znamená, že na tuhle hru potřebujete jenom pár modelů řádově. Dřív bylo omezení 10 modelů, dneska je to daleko víc, myslím, že 15, ale to bych vám kecal, musel bych se podívat do základních pravidel. Ty shodou okolností mám tady. Jo, já jsem si je takhle vytisk, zalaminoval. Mám samozřejmě originál, ale ten si nechci tahat k hernímu stolu, protože občas si u toho dá člověk i něco dobrýho. A kdyby si to polil, tak akorát zabrečí nad zničenou knihou, kterou může ještě ke všemu zkrášlovat svou sbírku, protože je plná velmi pěkných ilustrací. Dá se najít i překlad, vlastně pravidel, kompletní překlad pravidel, který najdete od jednoho šikuly přeložený vlastně na zatrolených hrách. To znamená, to je základní věc, kterou ke hře potřebujete, je to krásně srozumitelný, jednoduchá hra. S klukama jsme říkali, že to jsou vlastně takový warhammerový piškvorky. Tahne jeden, tahne druhý. To znamená, základní pravidlo. Každá banda má svůj výčet schopností. Ten taktéž najdete na Warhammer komunitě, vlastně v těch souborech, který jsou Far Cry. Pokusím se vám hodit odkaz. Nicméně, já jsem ty, vlastně konkrétně třeba tyhle ty dvě bandy, už jsem pro vás přeložil a sdílel jsem to, jak jsem říkal, na komunitách. To znamená, to jsou dovednosti, které vlastně ty bojovníci umějí podle speciálních symbolů, vlastně který mají na svých kartách přítomný, který mají přidělený. Tak, to je další věc, která se vám velmi hodí. Aby toho nebylo málo, existuje ještě univerzální seznam schopností, ten najdete v základních pravidlech. Já jsem je pro přehlednost takhle všechny vypsal a vy se můžete na ně podívat vlastně taky na komunitách, protože už jsem je tam taktéž nasdílel. Klasicky, jako u každé deskovky, u každé skrajmyšovky, budete potřebovat ranec, kostek a v podstatě ideální je, když jeden z hráčů má
základní set, nebo si ho můžete koupit třeba na půl, a nebo můžete postupně rozšiřovat, samozřejmě jde hrát i na vlastním terénu, ale to, co budete potřebovat, nebo to, co je ideální mít, jsou tady ty balíčky karet. My dneska nepoužijeme všechny, a to nepoužijeme, myslím, tyhle, jo, jsou to vlastně karty Twist, tam se píše vždycky, jak se bitva upravuje. Jsou to vlastně stížené pravidlo pro konkrétní bitvu, který vlastně můžete zapojit do té svojí hry. Tak, co tady máme dál? Máme tady další balíček, který taktéž dneska nepoužijem, protože buď můžete hrát tak, že svoji mapu uděláte random jako já, prostě vymyslíte si vlastní mapu, vlastní scénář, scénář vám vlastně napoví karta, to znamená mapu. A místo toho, abyste si vylosovali s protihráčem kartu a postavili si terén podle toho, co je na té kartě, tak si vlastně ten terén uspůsobíte sami podle toho, jak chcete. Bude tohleto taková vlastně hra open play, to znamená jedna bitva, žádný pokračování příběhu a podobně. Balíček, který ale použijeme, jsou tyhle ty karty označené mečem a štítem. Ty nám ukazují, jak rozložíme na mapě, na tom battlefieldu, vlastně ty svoje jednotky. K tomu si za chviličku něco řekneme. A nebo si k tomu řekneme něco hned. Když hrajeme Warcry, většinou proti sobě stojí dva hráči. Není to pravidlo, protože můžou hrát až čtyři hráči. Nicméně v té standardní bitvě proti sobě hraje červený a modrý hráč. To se dá losovat pomocí iniciativy, což si můžete přečíst v těch základních pravidlech, anebo se prostě se s protihráčem domluvíte, ty seš modrý, ty seš červený, je to jasný. Tak, na Thingwares jsem si sehnal tadyhle ty krásné tabulky, za chvilku vidíte, k čemu slouží, mám je označený jako červenou, tamhle modrou, pro modrýho hráče. K tomu jsem si vyrobil vlastně tyhle ty žetony, které jsou v základním balení, ale stačí ustřínout kus papíru, vyrobit si je to pro zpřehlednění hry, protože tahle ta karta nám ukáže přesně tyhle ty symboly, jak jsou rozmístěny na té naší mapě. My se domluvíme, že ta karta bude třeba takhle. To znamená, že tady bude začínat červený Hammer, tady bude začínat červený Ledger, jo, shodou okolností je to ve městské budově, já to položím to do ní, dobře, a Shield bude začínat tady z toho rohu. Zároveň, tady ty karty už můžou uklidit, použijeme hnedka tady tu první, je docela zajímavá. Tak, potřebujeme žetony modrýho hráče, tak též je rozhodíme po mapě. To znamená, modrý Hammer, tady bude modrý Ledger a tady bude modrý Shield. Tak, myslím, že to mám správně rozhozený, to znamená tu kartu, už teďka vlastně v této chvíli buď si ji tady můžu odložit, anebo ji nemusím skladovat, vrátím ji do balíčku, protože už vím, jak budou ty jednotlivé jednotky rozmístěny. Ale pozor, ještě důležitá věc. Někde není napsáno nic do symbolu. To znamená, že ty jednotky z té družiny, vlastně konkrétní označený tím symbolem, budou začínat hned v prvním kole hry. Warcry se hraje na 4 kola. Standardně. Samozřejmě, že některý scénáře to upravujou. Nicméně, když se podíváme, tak u některých je napsáno třeba RND2 nebo RND3, což znamená, že RND2 je v druhém kole, to znamená, ty jednotky vám přijdou jako posily na začátku druhého kola, a když je tam trojka, tak je to v kole třetím. Se čtyřkou to logicky není, protože tam standardně ta hra končí. Tak, no a poslední balíček, který jsem si někam šikovně zasel. Tak, matlák je zpátky. Další karta, kterou budeme potřebovat, tak je Victory Cards. To znamená, tam si v podstatě vylosujete kartu a tam se dozvíte vlastně, který hráč vítězí. Tak, vybral jsem nám tady krásnou kartu vítězství, samozřejmě jde určovat, jak jsem říkal, losem. My si zahrajeme scénář No Mercy, což znamená žádný slitování. Karta nám doslova říká, player, hráč, který vyhraje bitvu, musí zabít aspoň polovinu oponentových bojovníků. Nebo víc. To znamená, kdo zabije, musí zabít aspoň polovic nepřátelské bandy, ale zároveň, kdo jich zabije víc, těch nepřátelských jednotek, tak ten hru vyhrál.
Zároveň tam funguje jistý omezení, a to takový, že vlastně ty miniatury, aby se udržely, kumulovaly v sobě, aby nikdo nezdrhal, nesmí být na konci čtvrtého kola 4 palce od okraje. To znamená, to je dead zone, a ve chvíli, kdy tam ten model na konci čtvrtého kola stojí, tak prostě chcípne. To nám přesně říká tady ta karta. To znamená, my víme, jak vypadá bojiště, což jsme si mohli losovat, ne, my jsme si to určili na začátku takhle friendly, že jsme prostě rozhodili terén a my jsme jim ušetřili čas. Tady máme kartu, která nám řekne, jak se rozestaví jednotky, a tady máme kartu vítězství, která nám řekne, jak splníme podmínky této hry. My máme proti sobě teda dwarfy, dávy, máme tady oproti tomu pěkný hovězí, což znamená bestie chaosu. A jednotlivý karty samozřejmě značí jednotlivý bojovníky, takže já si je rozházím tak, jak patřej, podle obrázků. Je to pro vás i snazší, protože si můžete velmi snadno takhle rozdělit i svůj Hammer, Dagger and Shield. K tomu se hnedka dostanu, co to znamená a jak to vlastně celý funguje. Tak. Tady jen. A pořádnou gyrokoptéru. Šup. Tak, hovězí naskládáme zase tam, kam patří. Shield, hammer. Tak, ty krávečky ještě pořádně neznám, tak to chviličku zabere. Teďka jsem je stavěl. Tak, tadyhle ten borec, co se řeže. Kde seš? Holonku. Pošlu na něj Johana Bambita. Tak. Tak, odkud vlastně pocházejí ty figurky? Já konkrétně jsem začal sbírat Warhammer Underworlds a tam vždycky se koupila malá krabička, která obsahovala nádherný modely. Tu hru jsem až tolik nehrál, ale fakt se mi líbily ty modely, líbilo se mi, že jich je tam pár a že si vyzkouším různé frakce. No a potom přišel Warcry, který mě naopak hrát velmi baví. A co k tomu nutno dodat? Je to základ vlastně pro Warbandu do Warcry. To znamená, když vezmete ten malý set, který se prodává pro Underworlds nebo Easy to Build, tak ho můžete použít jako krásný základ pro vaší vlastně bandu, kterou můžete ve Warcry hrát. Řádově třeba u těch bestií chyběly dva modely vlastně Bulgorů, tak jsem si je doplnil. Trpaslíci, ty byly složitější, ty samozřejmě jsou ze starších modelů poskládaný a vlastně z modelu, který se dneska hraje jako Cities of Sigmar, něco jsem domodeloval, nasadil na byty. Tak, teďka k tomu dělení. Hru nám ovládají 3 základní týmy v každý Warbandě. Je to Hammer, Dagger and Shield. Ty díly musí být takřka stejný, když se dělají do těch skupin. To znamená, mám-li tady 6, 7, 8 bojovníků, tak musím rozdělit na 3, 3, 2, aby byly vyrovnaný, vyvážený ty síly. Jo, dřív to bylo, nevím jestli po borech, teď je to prostě na počet. To znamená, mám-li 9 jako u trpaslíků bojovníků je to 3, 3, 3 a rozhodnu se, která vlastně část můžu je různě přehazovat mezi sebou, to si rozhodnu na začátku hry. Každopádně určím, co je Dagger, Hammer and Shield a potom následně podle té karty se to pak rozestavuje, která se losuje po tom, co vy to máte rozdělený. Do Hammerů se dávají jednotky, které mají zatracenou sílu, do Shieldu ty, které hodně vydržej, a do Daggerů většinou dávám nějaký zákeřní jednotky, který střílej nebo nějak lítaj nebo něco podobného, měl by to být v podstatě úderný oddíl. Takže rozdělím si trpaslíky, rozdělím si krávy a můžeme se pustit do hry. Tak, začíná první kolo bitvy, jdeme na to. Tak, nejdřív hodíme iniciativu. Iniciativa se hází tak, že vezmu 6 kostek. Hned uvidíte proč. Ty kostky hodím. A nejenom, že kostky, které jsem teď hodil za krávy, budou ukazovat v podstatě nějaký konkrétní hodnoty, ale určí i vlastně iniciativu. Zároveň jsou důležitý ty čísla na nich a to, co vlastně hodíme. No a jak vidíte, já jsem hodil jednu trojici, nebo triple, taky se říká, a 3 volné kostky. Teďka hodím to samý. A hodím to za trpaslíka, za červenýho hráče. Já to takhle otočím k vám. Tak. A mám tady 6. Mám tady 1. Mám tady 2. 1. To znamená double. To jsou 2 kostky, 2. Mám tady 3. Mám tady 4. A mám tady 5.
To znamená, mám 1, 2, 3, 4 volné kostky a mám tady 3 volné kostky. Hráč, který má víc volných kostek, to znamená těch jednotlivých, tak začíná hru. To znamená, iniciativu může rozhodnout vlastně trpaslík nebo v tuhle chvíli červený hráč. Máme tady šikovný políčko, který nám říká turn, tak aby jsme se nestratili, použijeme diferentní barvu kostky a nastavím nám tam první kolo, udělám to schválně u obou, ať se nám to pěkně mění. Points v tomhle případě nepočítáme, ale potřebujeme řádek, který se nazývá Wild Dice, což znamená naši divokou kostku. Naše divoká kostka nám přibývá každý kolo. Dáváme si ji takhle na stranu a v podstatě, když se rozhodne iniciativa, nebo rozhoduje iniciativa, na začátku vlastně tý Hero Phase, což je první fáze hry, tak tu volnou kostku se ten hráč může rozhodnout použít a proměnit. Takže já bych třeba mohl vyrobit trojici, nebo bych mohl vyměnit dvojici. Ve chvíli, kdy řeknu, že si ji nechám, tak mi zůstává do dalších kol hry. A ty kostky se mi střádají, takže mám potom větší flexibilitu vlastně v té hře manipulace s tím výsledkem. Za chvilku se dostanu, proč je tak důležitý. Ve chvíli, kdy mám ty kostky třeba 3 a chtěl bych si udělat kvot, to znamená 4 stejné kostky, třeba z té 6, tak to nejde. Můžete vždycky navýšit hodnotu maximálně o 1 kostku. Zároveň platí, že ve chvíli, kdy mám třeba triple a chci platit dovednost, což hned vysvětlím, třeba který stojí dvojici, tak za trojici ho platit můžu. Stejně tak to funguje vlastně s kvódem. To znamená, dostal jsem se k dovednostem. Každá ta frakce má svoje dovednosti plus univerzální, jak jsem ukazoval na začátku. Máte je tam. Za každou figurku máte 1 aktivaci a v každé aktivaci máte 2 akce, což znamená, že vlastně ta figurka, když je označená, tak se může dvakrát může něco udělat. Na začátku každý té akce může použít tu schopnost, jo? A nebo má ještě reakci, to si vysvětlíme při hře. Hele, já vás nebudu teďka s tím zatěžovat a pustíme se rovnou do toho prvního kola, kde teda bude podle kostek začínat trpaslík. Let's begin! Jdeme na to, fajn. Karta nám říká, že ve hře začíná pouze Dodger. Najdu si tady svůj označený Dodger, což je u trpaslíka vrtulník. Rozměstňujeme do 3 palců vlastně od toho bodu. Já to tak nějak odhadnu. Možná vrtulník ráme dolů, že tady se nevejde nikde, logicky musí být až tady. Šup. A tady máme krásně nahulený ty naše trpaslíky. Do 3 palců vlastně od toho středu, který nám říkal, že tam má být náš Dodger. Tím pádem já si ho se můžu vrátit, už ho nepotřebuju. Dodger u kraviček je dvojí. Shodou okolností je to šaman, vlastně lepší šaman od bestií, který byl právě v Underworlds, pak je ještě normální šaman, ten má trošku horší statistiky. A tohle je vlastně to, s čím budeme první koro hrát. Jdeme na to. Co budeme potřebovat teď? Jak s tím proboha budu hejbat? Budeme potřebovat palcový měřidlo, potažmo metr. Tohleto měřidlo jde taky stáhnout pěkně na netu a vytisknout se na tiskárně. Ukazuje nám 4 palce. Je to nejčastější pohyb vlastně bojovníků. 3 palce, což je nejčastější pohyb těchto sprinterů trpaslíků. Jsou tady 2 palce a 1 palec. Velmi užitečná věcička. Metr, klasika. Začíná kolo. To znamená, máme první kolo bitvy, začíná trpaslík, který má iniciativu, ten stojí tady. Trpaslíci jsou střelci, to znamená, já teď vyberu bojovníka, který učiní svoje akce. Buď může čekat, to znamená, zadá si wait, a pak může ještě jednou hrát po tom, co se vystřídají, anebo použije obě svoje akce. Když použijete svoji akci a pak teprve wait, přijdete vlastně zbytečně o jakoukoliv šanci cokoliv dál udělat. Teďka vezmeme tadyhle týpka Pivarsona a je to Iron Warden. To znamená, je to model označený jako hero. Ještě jsme si neřekli důležitou věc. Kdo je vůdcem? Kdo je vůdcem vlastně těch jednotlivých band? U mě, nebo respektive tady na té straně stolu, je to Warden King, je to ten trpasličí král, tak samozřejmě jsem si z něj udělal vůdce.
tady to je ten Brave Shaman, jo? Je to vlastně jedinej hrdina, který je hraný za tady tu bandu. Tak, to znamená, vlastně vybírám teda vůdce a když se podíváte na jeho kartu, tak zjistíte, že se může hýbat o 3 palce, že má obranu 4 palce, 16 životů, stojí 155 bodů a my s ním budeme střílet teďka hned z první akce. Má dostřel 3 až 15, vy to můžete krásně změřit a vidíte, že krásně přímo může dostřelit na oba modely. Samozřejmě nebudeme šetřit borce, který je vlastně hrdinou, to znamená rovnou to do něj zkusíme napálit. Dočteme se tedy, že ten střelecký útok má označení Attack Characteristic 2. To jsou dvě kostky. A já teďka ty dvě kostky hodím a budu házet pětkou proti obraně tu hosti 4. To znamená, pětka je víc než 4, to znamená, já budu házet na 3 a víc. To si můžete najít, stejně jako to udělám teďka já. Tak. Máte to tady krásně popsaný, vlastně na straně 12. Když je charakteristika síly větší než odolnost, tak zasahujeme na 3 až 5. 6 je kritický zásah. Když je síla stejná jako odolnost, házíme na 4 až 5. 6 je kritický zásah. Síla je menší než odolnost, házíme na zásah 5 a na kritický 6. Řekl jsem to správně, házíme na 3 a víc dvěma kostkama. Takže tenhle ten borec pálí do šamana. Prásk. Hodil jsem jednu trojku a jednu jedničku. Jednička je neúspěch, trojka je zásah. Jeden zásah. Přečtu si tady, že obyčejný zásah je to číslo před lomítkem, což je 2. To znamená, že šaman ztrácí 2 životy. Už nemá 25, ale pouhé 23 životy. Můžu si to označit. Jsou k tomu žetony, samozřejmě. Já je ale bohužel pro vás nepoužívám. Použiju kostky. To znamená, dám mu tam 20 a dám mu tam 3. Tím mám jasný, že má 23 životů. Zapomněl jsem si v pokoji krabici štěstí, tam máme ještě tady ty důležité žetony, hned si ukážeme, k čemu fungují. Buď tam jsou tady ty nešikovní označení, vlastně čísla má na životy, ty já nepoužívám, kostky jsou praktičtější, úplně bez okolků, ale jsou důležité tyhle křížky a hodiny, ty nám označují akce bojovníků, hnedka si ukážeme. Použil zatím svoji jednu akci, nedávám k němu nic, protože druhá akce mu zbývá. Buď nemusím dělat nic, což by byla ale hloupost, budu střílet po druhé. To znamená, zase vezmu dvě kostky a zase hodím 3 plus. Hodil jsem 6 a 3, takže to je docela raketa. Dostal to za 5 a 2 je 7 damage. To znamená dalších 7 damage do šamana života. A tenhle ten raketák už má nic, nemá. Nemá, dostřílel, tohle kolo dostřílel. Ale ještě tady má trpaslí 2 modely, nicméně teďka je na tahu. Kdo? Je na tahu náš šamán. Potažmo tadyhle ten týpek s tou sekerou. Možná by bylo dobrý se přiblížit, možná je to úplně zbytečný, protože já mám pocit, že tam ta kravička nedojde. I když má tady jeden triple, já se můžu podívat, co triple dělá. A musel by to být warrior, což tenhle ten pán, kde je? Tady je. Což tenhle ten pán je, to znamená, já bych mohl použít triple. Dokonce aktivace tohoto bojovníka působí následující věc. Když bojovník s aktivovanou schopností bestie charge dokončí akci pohyb do jednoho nepřítelského bojovníka, vybere viditelného nepřátelského bojovníka do jednoho palce, ten dostane naděleno poškození rovné hodnotě této schopnosti. To znamená, to já bych mohl i použít, ale nejdřív musím změřit, zda tam ten týpek dojde. Chodím opět, když bych použil oba pohyby, je to 10, je, já bych se dostal na palec krásně od něj. To znamená, borec použije obě svoje akce, zaplatí si na začátku té akce svůj triple za tu dovednost, kterou jsem právě přečet, tím je odstraněný. A jelikož se nachází na palec, jo, von Voko, tam je brání ta sekera, takže je tam na palec. Dostal se na palec od něj, tak triple strojek, helikoptéra tím pádem za tu schopnost, že on tam došel, respektive on popošel 5, aktivoval schopnost, popošel 5, je palec od něj a napravil to do něj za 3. To znamená, vrtulník má, vrtulník je tady, 22, bez 3 je 19, má 19 života, dostane kostičku.
a je tam. Tak, vidíte to? Rovnou jsme použili, aplikovali jsme ji schopnost. Vrtulník mohl reagovat, ale já myslím, že je to teďka v tuhle chvíli zbytečný, protože dostal tu prdu od schopnosti a ne od toho bojovníka. Nicméně v tuhle tu chvíli on bude muset udělat takzvaný disengage, což je pohyb od toho bojovníka. To znamená akce ústup. Pokud se bojovník nachází ve vzdálenosti do jednoho palce od nepřátelského bojovníka, může provést akci ústup a vzdálit se. Když bojovník provede akci ústup, může se běžně pohnout až 3 palce libovolným směrem, ale musí akci dokončit ve vzdálenosti větší než 1 palec od nepřítele. To znamená, je to dobrý, nevyletí mi z podložky. A já se rovnou označím, ať si tady tu srandu uděláme. My když se vystavím smrtícímu kouzlu šamana pravděpodobně, ale uděláme disengage, ať si ho vyzkoušíme. Použiju chytrý měřidlo, 3 palce, tady ke studni. O, schodil jsem vám studni, tak šup. Kostička se s ním používá. Tak, vrtulník teďka odlít, udělal disengage. A ve chvíli, kdy udělal teda vrtulník disengage, tak vystřelí na toho svýho soka, který mu to tak nepěkně napálil. To znamená, použijeme střelecký útok, 3 až 12, 2 kostky, silou 4, na jak máme borce tujího 4, takže budeme házet na 4 a víc, 2 kostkama. Tak, hodili jsme jednu kostku, dali jsme mu prdlajs, dostali jednu tečku, takže má frajer 17 života. Tak. Jsou to velmi výdržní modely, jo, běžní modely mají daleko méně života. Ta helikoptéra je stroj, má víc života, jo, tady ten pán je taky vlastně charakter, i když to není hero, má víc života. Ale třeba ty obyčejní mobáci mají kolem 10, trpaslíci 12 třeba. Tak, teďka je na tahu Brave Shaman. Podíváme se, co má střelecký útok 3 až 7. 7? Je, málo, takže s ním budeme muset popoběhnout. Šaman má pohyb 5, to znamená o 5 palců. Se pohneme s tím pánem. Tak. A 7 palců dostřelí, takže si ještě jednou vystřelí. Hodíme si s ním 2 kostkama silou 3 na trpasličí tuhost. Wow, budeme střílet do Iron Wardena, toho modela, který je v tuhle tu chvíli na tom baráku. Tak, ten má tu host 4, to znamená, budu házet na 5 a víc 2 kostkama. A trefil prd, to znamená, trpaslík je tuhej, nic mu neudělal. Kdyby ho zranil, tak trpaslík by skládal trest na pád. Protože dostal prdu, musel by se nějak třeba, mohl by se zavrávodat a spadnout. Ten test je taktéž popsaný vlastně v té knížce. Tak, ale my jsme ještě neskončili, protože tady máme druhýho střelce. Krásně na něj vidí, může na něj pálit. Dostřel má 3 až 12, víme, že už to bylo 7, takže 12 je to bez problému. Hází 2 kostkama silou 3, proti obraně 4, to znamená hází na 5 a víc. A má 2 kosty. Hodil jednu kostku, takže jednou do šamana třísknu. Ty se přesunou za ním, jen co s nima otočím. Má damage 1/4, kritika nepadla, to znamená, šaman má krásných 15 životů. Tak. A že nevíte, co se stalo? Končí nám první kolo. Všichni bojovníci se pohli, všichni mají na sobě tuhletu značku křížku. I když já si to pamatoval, takže jsem jí tam teďka nedal, sorry. Těch bojovníků bylo málo. Samozřejmě, když potom ta situace je taková, že máte hodně modelů, už vlastně celý ty bandy jsou na stole, tak je lepší to tam mít, protože velmi snadno zapomenete a to není dobrý. Nechcete zapomínat. Nelíbilo by se to ani vašem protihráči. Já hraju sám se sebou, můžu být vytočený jenom sám na sebe, protože to tady peru úplně z voleje a občas prostě na něco člověk zapomene. Tak. Jdeme do druhého kola, to znamená, kostičky se rušejí kromě Wild Dice a kromě Turn. Turn se nám přemění na 2, Wild Dice nám přibude 1
Tak, a hodíme šesti kostkama. 6. Double. A dvě volné kostky. S čím bude hrát náš borec? Borec na tom. Máme triple. Máme double ze šestek, to bude dobrý, tam najdeme nějakou pecku za to. A máme tady volnou kostku. Jednu. To znamená, pokud nepoužijeme Valdez, jakože já si je schovám až třeba do třetího kola, tak vlastně se nic neděje. Můžeme to tlačit dál. Jo, žádný problém. Víme, že iniciativu má trpaslík. Nicméně, prásk, druhý kolo, to znamená, objevuje se nám hammer a objevuje se nám shield. A to u obou hráčů. To znamená, shield dosadíme na jeho místo. Tak, shield na místě. Krávy tady. Tak, hammer. Těhle těch pánů. Tenhle ten scénář je zrovna docela zábavný. Navíc jednoduchý na zapamatování. A nezapomeňte, už máme druhý kolo. Ty modely, když budou do 4 palců, to znamená do téhletý vzdálenosti, tak, co se stane? Automaticky vychcípají na konci 4. kola, takže o ně přijde ten hráč. To znamená, trpaslíci mají docela solidní šanci tam teďka ty bulgory zablokovat, třeba. Stejně tak helikoptéra by byla v trapu, jo? Tyhle by byly v trapu. Všichni prostě umřou. Jupí, tak. Ještě nám tady chybí shield od trpaslíků. Tak, Runelorda, Longbearda a Ironbreakera. Hoši jdou zase do akce po 1000 letech. Tak. Všechny modely jsou na stole, začíná druhý kolo. Iniciativa je trpaslíka, to znamená, trpaslík může něco dělat. No a co bychom asi tak mohli udělat? Prostě napálíme toho šamana, chceme mu odpálit jeho silný model. To znamená, opět stejný scénář, vím, že budu střílet dvakrát, to znamená, sečtu počty kostek rovnou, udělám jednu akci, dvě rány, druhou akci, dvě rány, to jsou dohromady 4 kostky. Vím, že ho nezabiju těma útokama, nebo bych musel mít hodně velký štěstí, aby ho zabil oběma útokama. To znamená, radši to hodím všechno naraz. Samozřejmě může být situace, že máte šanci ho zabít už prvním útokem, nemá cenu si vyplácat obě dvě akce bojovníka. Tohle není ten případ. To znamená, 4 kostky, síla 5 na tu host. 4 je 3 a víc. Wow. Zasáhli 3 kostky. Jedna ne. Z toho jeden kritický zásah, to je za 5 a dvakrát za 2, 4 a 5 je 9. To znamená, šamanovi zbývá 6 životů. A tenhle pán dostává křížek. Tak, co teď udělá šaman? Co mají za double? Potažmo za triple. Šaman je mystik, je označený runemarkou mystik a za double má devou. Vyberte si viditelnou nepřátelského bojovníka do 6 palců od bojovníka, který aktivuje tuto schopnost. Nepřátelský vybraný model se pohne o počet palců, který je roven této schopnosti, přímo k nepříteli. Když tak učiní, může se vrátit od nepřátelských bojovníků do jednoho palce. To znamená, použiju šestkovej double, bang, a tomuhle trpaslíkovi nakážu pomocí devou, aby udělal pohyb o krásných 6 palců. Tak, a 6 palců je docela ranec, protože on najednou frajer si ho přitáh. On může udělat o jeden palec ústup. Tak, to byla první akce toho střelce. A teď dostane od toho šamana pěkně po čuni. Stěhuje se s ním jeho puntík, on nemůže nic dělat. Ve chvíli, kdybych mu našetřil jednu akci, tak mohl mít ještě reakci. Ale teď nemůže frér reagovat vůbec na nic, protože zrovna přibíjel to svoje torpédo, šaman si ho přitáh a teďka mu jí majzne pěkně holí. Tak, hůl máme tady, dosah 2 palce, 3x, teda 3 kostky bude dávat,
silou 3 na 2/4. To znamená, obě dvě svoje akce už napálím teďka rovnou do něj, tam se nic měnit nebude. To znamená, jedna akce, druhá akce, je to síla 3 na tu host, pajzlíka 4, to znamená 5 a víc. No, tak šaman sice začaroval, ale moc to nenaložil, protože trpaslík dostal pouze dvě prdy, a to ještě ne kritický, takže to má za krásný 4, což pro tohohle trpaslíka znamená, že mu zbývá 12 životů. Ale můžu vám říct, že já si pěkně naštvaný. Což ovšem bude moct napravit v dalším kole bitvy. Tak, teďka se pohnula jedna jednotka, druhá jednotka, dostane žeton. Tak, a jedeme dál. Hej, velká krávo, jdu si pro tebe. Podíváme se, co mají trpaslíci za double. Já myslím, že by tam mohla být nějaká pohybová akce nebo něco podobného. Kde mám farplán? Vezmeme si chytrý papíry a podíváme se na double. Tak, hamréři mají dobrou schopnost, že... hnedka vám ji řeknu. Jasně. Protože mají destroje v demarku. Dokonce aktivace bojovníka přidejte polovinu hodnoty této schopnosti zaokrouhlenou nahoru k bodům zranění, které jsou přiděleny nepříteli za každý kritický zásah způsobený zraněním na blízko. To znamená, to nepoužiju, to bych použil v kombatu. Jenomže já bych tam došel, tak použiju oba pohyby. To nechceš. Co tady máme na běhání? Máme tady za dvojici rush. Přidej jedna. Charakteristice pohybu tohoto bojovníka až do konce jeho aktivace. Wow. To znamená, použiju double, použiju ten dvojkovej, ten je takový smutný. Tak. A tenhle ten hammerer udělá svůj první pohyb, je to dokonce aktivace bojovníka, takže teď se nehejbe o 3 trpasličí dělky, ale hejbe se o 4 palce, což je daleko lepší. Tak. A jde sem. Pojď brou. Pohnu se jednou. A víš co? Ještě se pohne zpátky kus. Možná se mohl jít rovnou sem, no to je jedno. Pohnu s ním ještě jako jeho druhý pohyb sem. Ať si k němu, nebo že by. Budeme tady na pomoc. O krásný 3 palce. No jasně, jdeme. Tak, tadyhle ten kladivák už se vyhlídnul toho šamana. I když ho možná tyhle dva borci dorubou. Každopádně bude lepší, když bude dál od té krávy, protože má zatraceně velkou sekeru. Tak, tím jsme dokončili tah tady toho trpaslíka. A použili jsme schopnost... Haha! Rush! Boing! Tak, teďka samozřejmě kráva je nasraná, kráva je velká, kráva chodí opět. Takže s krávou se vypravíme naklepat řízky tomuhle borci. Já doufám, že tam dosáhne. Je to jeden palec? Já myslím, že není. No hele, řekněme, že to je jeden palec, hraju sám proti sobě. Dobrý, fajn, možná, že by musel udělat dvě pohyby. Tak. Kráva vyplejtvala jednu akci na svůj pohyb a teďka v druhé akci praští Warden Kinga. No on to měl dobře spočítaný, ono by to nebylo, ale hrajeme ukázkovou hru, takže si to ukážeme, aby se co nejvíc bojovalo. Tak, 3 kostky silou 5 na obranu pajzla, která je taktéž 5. To znamená, budeme házet na 4 a víc. 3 kostkama. A hodil všechny, ale nehodil kritiku, ale stejně to bude bolet, protože on má 3/6 útok, to znamená 6 a 3 je 9, to znamená, nebo i králíček to má za 9 zranění a Warden King má 22 životů, bez 9 je 13, takže dostane 13 kostek, respektive hodnotu 13 na jedné kostce, matláku, kurva, matláku, přemýšlím toho, tak. Kráva dostane puntík.
Kráva má svůj puntíček, ale Warden King ho nemá. A co se teďka stane? No co asi? Napálí tu vošklivou krávu. Tak. A vošklivá kráva dostane rovnou. Mu napálí dvakrát, dvě svoje akce v té jedné aktivaci. Má 4 útoky, silou 4, to znamená to je dohromady 8 útoků. 8 útoků, silou 4 na tu host. Jak tuhý je to hovězí? 4. Házíme na 4 a víc. No, asi je ještě pytel, respektive moc Burgmana. Trefil se jenom 3x, z toho jednou kritikou. Když se podíváte na ten hod, hodil jsem to jak pomocnej. Každopádně dostal 4 a 5 i 9. Za 9 dostal, 9 vrátil. To je trpasličí slovo. Kravička má 30 životů, bez 9 je 21. Tadaaa!